Ahoj, jmenuji se Aleš Kouřil, jsem fotograf přírody, převážně zvířátek a připravil jsem pro vás další video, ve kterém bych se zaměřil na řešení expozičních chyb, kterých se občas v terénu dopustím. Na pomoc jsem si vzal dva nástroje, jedním je Lightroom Classic a druhým DxO Pure RAW. Tak, připravil jsem si tři snímky. Každý z těchto snímků má nějakou expoziční vadu a nejdřív si vady popíšeme, řekneme si, co by se dalo udělat, aby tam ty vady nevznikly, ale pokud už vzniknou, co se dá zase udělat v počítači, aby se vada eliminovala. Tak, vezmeme snímek po snímku. Tady první máme kvakoš. Příjemný ranní čas, 5 hodin 51 minut, sluníčko svítí, ale teplota snímku je příliš studená, mělo by to být více dožlutá a navíc v této části máme pěkný přepal. U druhého snímku se podíváme, co je za problém. Tak, když to zvětšíme, je tady velké množství šumu. Jak ten šum vznikl? Tady v tomto místě je vidět expoziční čas. 1/4000 pro statickou síkoru je holý nesmysl, vygeneruje to potom příliš vysoké ISO, v tomto případě 2200. Jak to vzniklo? Fotografoval jsem, nebo respektive se pokoušel fotografovat pohyb, ale sikorka nechtěla odletět, navíc velice pěkně zapózovala. Jedna nožka vepředu, druhá vzadu. A snímek jsem si řekl, že se pokusím nějakým způsobem vylepšit, že by mohl být použitelný. Takže u tohoto snímku se následně pokusíme vylepšit ten šum. Poslední snímek, tak to je úplně má nejcharakterističtější expoziční chyba, které se v terénu dopouštím, trošku ze zbrklosti, protože fotografuji někde, například v těchto místech, a najednou mi na větvičku přistane můj první letošní ledňáček. Samozřejmě pěkně ve stínu, řešením by tady bylo nastavit si přímo korekci expozice do plusu, tento stín, toto zastínění by hned zmizlo. No, nestalo se tak, já jsem měl trošku obavy, aby mi ledňáček neuletěl, než tam nějaké byť sekundové nastavení provedu, takže jsem ho cvakl tak, jak byl. Ale i s tímto se dá pěkně vypořádat v následném postprocesu. Tak, to by bylo v základu, to by byl v základu popis chyb, které mohly být sice v terénu vyřešeny, ale prostě ve snímcích se objevily, proč fotky zahazovat, jsme v digitálním světě, takže můžeme si dovolit tyto chyby v počítači eliminovat. Tak, jak budeme postupovat? V první řadě použijeme program DxO Pure RAW, pokusím se ho najít tady. Tak, tady ho máme. Je to poměrně nový program, má velice jednoduché uživatelské rozhraní, víceméně téměř nic v něm nenastavujete. Pouze nahrajete fotky a pustíte nějaký proces, to si následně ukážeme, který něco s fotkou provede. To něco je velice jednoduché, on se pokusí o nějaké inteligentní zaostření, odšumění, a navíc přiřadí podle vámi použité techniky ještě profil fotoaparátu, objektivu, případně telekonverteru. Tak, pojďme se na to podívat. Máme tady dvě tlačítka, kterýma můžeme přidat fotografie, které budeme chtít zpracovávat. Takže použiju to. Běžným způsobem, jak jste zvyklí, si můžete nalistovat fotografie, které chcete zpracovávat. Já mám nastaveno tady přímo na složku, kde jsou tři popisované
fotky, které budeme chtít nějakým způsobem opravit. Takže označíme a dáme přidat fotografie. Naskákli mi tady, můžeme například vypnout, které fotografie nebudeme chtít zpracovávat. Já v tuto chvíli si vyklikám všechny a budu je chtít zpracovat. Tady máme další důležité tlačítko a tím je proces foto. Stejně tak pravý tlačítko, proces, tři fotografie do JPEGu nebo do NOGO. Takže to je jedno. Kliknu například na toto tlačítko a vyskočí jednoduché okno. Jednoduchá nastavení. Metoda zpracování používám Deep Prime, což je asi nejkvalitnější zpracování, které můžu použít. Výstupní formát chci do DNG. DNG je univerzální RAW formát. Jak asi víte, RAVy mají různé koncovky. Například u Nikonu je to NEV. Takže toto je univerzální RAV. Takže budeme chtít do RAVu a dále kam. Já používám zatržítko, které je tady defaultně, že se vytvoří složka v místě, odkud jsem fotografie vzal a do ní se nahraje výsledek. Takže s tímto nastavením pustím zpracování fotografií. Bude to chvilku trvat, takže já to potom přeskočím a ke konci zase navážu s dalším popisem. Takže klikám a jdem na to. Proces přípravy fotografií právě skončil a co se odehrálo? Máme fotografie odšuměné, máme je zaostřené, aniž bychom programu říkali jak, prostě jsme to nechali na něm. Jinými slovy, máme fotografie připravené pro další zpracování. A my je musíme v něčem zpracovat, někam poslat z DXO Pure RAW. Takže v dialogovém okně, které vyskočilo, klikneme na tlačítko Export. V rozbalovací roletce máme programy, které si program sám detekoval, tím myslím DXO, detekoval, jaký software bychom mohli využít. V našem případě Adobe Lightroom Classic, který používám pro zpracování a katalogizaci fotek, tak dám Export. Nyní by se měla vytvořit složka DXO v původní složce, odkud jsem vzal fotografie. Vidíme, složka už vznikla. Dám označit všechny fotografie a naimportovat. Je to teď stejné, jako když nahrajete fotografie z karty, jenom máme tři zpracované, takže se nám tady objeví tři fotografie. Tak, já teď ale rozbalím celou složku všech šest fotografií, protože budeme tady mít v řadě fotografií v původním RAVu a zpracovaném RAVu z DXO Pure RAW. Podíváme se, jestli uvidíme nějaké rozdíly. Takže tady vidíme, nevím, jestli je to vidět i na videu, je tady šum, když překliknu na fotografii z DXO Pure RAW, tak šum je téměř neznatelný. Ještě by se nám mělo projevit zaostření. V těchto místech si myslím, že když se zaměříme v původní fotografii, teď překliknu DXO Pure RAW, tak to zaostření je tam výraznější. Ale nás u této fotografie rozhodně netrápilo zaostření. Tady byl úplně jiný problém a to byla celková teplota snímku a tento přepál na přední části kvakoše. Teď vám předvedu velice rychlé úpravy, žádné půlhodinové práce se snímkem, retušem, mazání, lokální divočiny, nic. Začneme tím, že uděláme
ořez fotografie. Takže například může to být takto, záleží, jaké máte rádi ořezy, jestli na jednu stranu středové. Já teda zvolím v tomto případě na střed. Vidíte, že té ořezávané plochy je opravdu malinko, takže dáme ho říznout. No a vypořádáme se v první řadě s přepalem. Vezmeme highlights a stáhneme, můžeme jít až na minus 100. Teď se podívejte, co se vlastně tady odehrálo. Zmizel celý přepal, vystouply detaily i v místech, kde ten přepal byl. Já to vrátím zpátky. Jo, vidíme, jak je to přesvícené, stáhneme a najednou se nám krásně srovnaly potřebné detaily, potřebná světelnost. Můžeme ještě mírně stáhnout stíny a mírně stáhnout černou, s čímž tu fotku zjemníme. Co bych ještě dál udělal, anebo respektive je to nutné, protože na začátku jsem uváděl, že teplota snímků zrovna neodpovídá té situaci, při které byl kvakoš vyfocen, takže trošku zvedneme teplotu snímku. A když se podíváme, máme krásnou fotku v raním sluníčku. Dále do ničeho nebudu zasahovat, viděli jste pár drobných úprav a fotografie je hotová. Podíváme se ještě na původní a na aktuální. Tak. Druhá fotografie Sikora Modřínka. Tak, tady to bylo zajímavější. Tady byl ten můj šílený šum, který se mi tam dostal díky tomu, že jsem fotil jinou situaci. No a podíváme se, co nám provedl Pure RAW s touto fotografií. Takže šum máme téměř pryč, ale máme tady silné přeostření na modřince. Záměrně jsem tuto fotografii vybral, protože jsem věděl, že to takto dopadne, a tím, že jsme zrušili šum, zase jsme tam zbytečně dostali tady toto přeostření. Ale s tím se dá velice jednoduše vypořádat. Vezmeme si položku textura a tuto hodnotu například stáhneme na nějakých 35. Vidíte, že to přeostření se výrazně zjemnilo, přesto zůstala zachovaná struktura peříček a to je vlastně důležité u tohoto snímku. Co bychom ještě se snímkem mohli udělat? Takže samozřejmě ještě nějaký ořez provedeme. Tak, tady můžeme udělat větší, budeme se stále pohybovat na nějakých 4000 pixelech, což je kvalitní třeba i do A3-kového tisku. Tak, tak to vypadá výsledná fotka. Tady bychom mohli trošku stáhnout ještě stíny. Pomůže nám to, já to vrátím zpátky. Všimněte si tady u oka, co se odehrává. Oko jakoby se zvýrazňuje a trošku ještě stáhneme černou. Celkově zase ta fotografie se zjemní. A možná trošku mírně zase přepali. Ono nám to doladí detaily tady v tom bílém místě, které by tam měly být, jakože je tam máme. Tak, tím bychom mohli považovat úpravy za skončené. Problém šumu zmizel, doostření si myslím, že solidní, tady jsme si nemuseli hrát ani s teplotou snímku, tady bychom tomu spíš uškodili, když ukážu, jo, stala by se z toho taková nějaká oranžová nádhera i po mírném posunu. Takže vrátíme na začátek. A poslední ze snímků, který jsem připravil, je ledňáček. Pojďme se na něj podívat. Takže tady máme původní fotku. Máme tady nějaký šum, chtělo by to mírně doostřit, ale hlavní problém byl v tom, že tady máme pěkně světlo a ledňáček je ve stínu. U tohoto snímku
udělám při ořezávání ještě jednu drobnou úpravu. A to bude, že snímek mírně pootočím. Je to takovej trošku... Je to taková úprava, která by neměla být až tak korektní, ale snažím se zobáček srovnat s jakoby horizontem té fotografie. Vidíte, co to udělá. Tak, víceméně ono by nemělo být poznat díky tomu pozadí, i když tady je nějaká šikmina, i to mohlo být nějaké dřevo, šikmo ve vodě. Z toho to není poznat, že se snímek otočil a navíc zobáček se pěkně srovnal vodorovně s horizontem fotografie. Ale to taky nebyl hlavní problém, který jsme tady chtěli vyřešit. My potřebujeme ledňáčka zesvětlit, takže za prvé celková expozice. Zvedneme například o 1. Stíny. A tady to už je to podstatné, dívejte se, jak krásně nám stíny mizí. A trošku stáhneme zvýraznění nebo přepaly. Tak, podívejme se, jak to dopadlo. Vzhledem k tomu, že to je ledňáček, asi bych mu ještě přidal trošku barevnosti. Trošku s rozumem. Tady jsme teď v situaci, kdy budeme docela v pokušení tahat šoupátky, až budeme vytvářet takovéto přebarvené nesmysly, ne stáhnout nebo přidat barvy pouze trošku, ať nám to více připomíná realitu. Možná trošku upravíme teplotu snímku. Tak, a já bych považoval, ještě vezmeme trošku černé, ubereme. Tak, a já bych považoval tuto úpravu za konečnou. Můžeme se podívat teď na porovnání těch dvou snímků. Takže vidíme, jak vypadá ledňáček před úpravou, po úpravě, to samé Sýkora a Kvakoš. Před úpravou, po úpravě. Vidíte, že se nejednalo o nějaké zásadní retušování a zásadní změny parametrů té fotografie. Opravdu na první pohled jsem viděl, kde se stala chyba a na tyto momenty jsem se zaměřil. Pokud vás tento typ videí zajímá, plánuji do budoucna více takovýchto návodů a ukázek, jak s fotografiemi pracuji. Není nic jednoduššího, než dát odebírat tento YouTube kanál, případně sledovat mé internetové stránky, Facebook, Instagram. Prozatím by to bylo všechno, mějte se hezky a čaute.